Dva těžce zranění, zajistě vrtulník! Chci. Nahoru. Nejkratší cestou. Je v šoku! Nepustí! Poziju! Poziju! Jeden tady na podvodu. Nějaký krvácení do mozku, jakož tam je krvácení srdce. Je tam šok, zde potom P1, pak tam jsou dva P2. Zalepte mi ho, jo? Ať má ještě jenom... Špatně. Přehled to vzniklý situaci, je tady chaos. Poškození jsou v šoku, napadají doktory, takže my se to tady pokoušíme zvládat. Pojďte, dopředu, na nohy, před kolon a pojďte, tak. A jdeme, pojďte. Jo? Dobrý. Tak jo, tak já potřebuji Břeťu. Břeťo, pojď sem s líncem. Je hasiči. Jo, tak máš tady u nich rovný hlas. Počkejte, tak já se to máme to zavřete, já si to musím zatím. Pronto, spoluky ne. A my choďte mezi to růžou. To skrčený tu nohu, jo. Jenom ho. Ale Kam jste jeli? nevím. To jsme odpovídal na minulé, tak musíme to nakonec si stalo. Incendialo! Vyčkejte, vyjednávače! Jsi povolal velitel základny. Pokusím se s tím spojit. Dělej!
se dostatek všechny úkoly, osoby jsou prohledány. Myslím si, že zrovna asi ten tým Čety a který má vyhodnocení, na naučení je asi to nejdůležitější. A tak, jak jste mohli vidět, to cvičení splnilo svůj účel i přesto, že řada věcí se dělala na simulátorech. Takže 50%, když jsme ušetřili v letošním roce, tak pro nás je to velký přínos. Plánujeme i do budoucna rozvíjet tuto simulační techniku v maximální míře, protože když si vezmete, i každé vystřelení, každý náboj stojí finanční prostředky a pro nás je to lepší to řešit formou simulační technologií. A není to jenom samozřejmě tím, že chceme zefektivnit výcvik na simulátorech, ale chceme snížit samozřejmě finanční prostředky i především, co se týká obslužných záležitostí a tak dále. Vy víte, že máme nějaké politicko-vojenské ambice, které jsou postaveny před armádu České republiky. Minulý rok jsme splnili cíle cvičení se 4. brigádou rychlého nasazení a na letošní rok jsme si přece vzali, že splníme se 7. mechanizovanou brigádou a toto je vlastně finále, to je takový ten bombónek nakonec.